Čau lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska si řekneme něco málo o čtyřech nových kartách, které budou postupně přicházet do Clash Royale. Bohužel vám nemohu poskytnout žádný gameplay, protože karty ještě oficiálně nepřišly do hry. Pokusím se ale shrnout vše, co o nich zatím víme. První kartou jsou netopíři. Čtyři malé létající stvoření s velkými uši. To, že mají velké uši, však neznamená, že vás poslechnou, až jim budete žádat o to, aby na vás přestali útočit. Netopíři jsou common kartou a stojí pouze 2 elixíry. Mají přesně stejné staty jako skeletoni, jenže jich 5 a pohybují se velmi rychle. Jsou první létající jednotkou s melee útokem, což znamená, že musí přiletět až přímo k jednotce, aby na ní mohli útočit. Jejich counter je velice jednoduchý. Mají tak málo života, že je dokáže zastavit pouhý zap nebo i Frost Nova Ice Golema. Každopádně se velice hodí do mnoha cycle deck. Druhou kartou je Night Witch, neboli noční čarodějnice. Vyvolává netopíry, kteří ji poslouchají i po její smrt. Pokud se dostanete moc blízko, nebojí se vás přetáhnout její hrůzostrašnou bojovou holí. Je to legendární karta a stojí oproti normální čarodějnici jenom 4 elixíry. Vyvolává netopíry, pochopitelně na tournament standard levelech. Má podobné hitpointy jako normální witch, ale má mnohem větší damage. Má také oproti normální witch melee útok, tedy útočí zblízka. Její útok ale trvá dvakrát pomaleji. Poslední podstatnou věcí je, že útočí pouze na jednotky pohybující se na zemi. Z celkového hlediska má tedy úplně jiné využití a nepůjde jí za normální witch jen tak vyměnit. Třetí novou kartou je Heal Spell. Uzdravte si svoje jednotky, aby mohli déle bojovat. Přátelské jednotky jsou uzdravovány s ubíhajícím časem, když jsou v kruhu Heal Spellu. Je to rare karta a stojí 3 elixíry. Má rádius, stejný jako například Clone Spell. Trvá 3 sekundy. Možná se to zdá jako málo, ale ve skutečnosti to znamená, že vaše jednotky uzdraví velice rychle. Dokáže doplnit více než 500 života, to znamená, že dokáže naplno uzdravit třeba i barbariany. Čtvrtou a poslední kartou je Banditka. Banditka uhání za svým cílem a doručí mu extra velký úder. Když běží, nemůže jí nic zasáhnout. Její maska udržuje její identitu v tajnosti a přidává jí bonusové superbody. Je to legendární karta a stojí 3 elixíry. Má stejně života jako Night Witch. Její útok je velmi slabý a je porovnatelný třeba s Knightem. To znamená, že nedokáže dát na jednu ránu ani gobliny. Damage jejího útoku se zdvojnásobí, pokud použije dash. Může ho ale použít jedině tehdy, pokud stojí v dálce 4 až 6 kostiček od nepřátelské jednotky. Banditka bude první kartou, která přijde do hry už 24. března. Avšak budete ji moct získat v challenge už o týden dříve. Tak to by bylo vše k dnešnímu videu. Já doufám, že se vám líbilo a určitě čekejte v budoucnosti videa, kde vám ukážu, jak je přesněji používat a counterovat. Nebojte se dát taky like, odběr, komentář a nejlépe video sdílet. To už by bylo ale opravdu všechno a já doufám, že se uvidíme u dalšího videa.